já jsem Andrew Tate. Top G, Bottom G, Low K, 50 Cent, Snoop Dogg, nevím, Kamikaze. Yo, nerušil, tak to byla jenom předera. Teďka přijde největší čurák předseda. Mysleli jste si, že Kubikula byl marnej? Tak teď vás čeká motherfucking Andrej. Říkaj mu Andrej stejně jako Babiš. Doufám, že se v gay baru hezky bavíš. Jestli nevíš si rady, zeptej se Poking Vena. Ona ti stejně žádná vlastně nedá. Potom co zjistil, že u Borek nemáš šanci, rozhodl se, že tvoje prdel pozná renesanci. Vysoký je šmoul a to není žádná novinka. V posteli mu nedá ani malá šmoulinka. To, že seš teplej, ti říkaj z nějakýho důvodu, protože ses přidal k LGBT průvodu. Andrej, ty jako malej se asi málo papal, co se tvojí výšky týče, skoro jako by skapal. Tvoje prdel vypadá jak karamel, protože tě do ní mrdal Gargamel. Myslíš, že si drsnej, když v ruce držíš nůž? Asi si zapomněl, co to znamená být muž. Když jsi byl malej, tak si asi držel půz, proto si nemohl za žádnou cenu vyrůst. Myslíš si, že jsi Andrew Tate, to si asi blázen. Nejdřív sežer jahodu a pak si napust bazén. Jahody. Každá žena jako jahoda. Sladká.